Walden aneb Život v lesích se jmenuje kniha amerického filozofa a spisovatele Henryho Davida Thoreaua, kterou napsal po svém téměř dvouletém pobytu v přírodě. V překladu a režii Josefa Červinky čte Ladislav Mrkvička. Říkali o něm. Neměl kvalifikaci k žádnému zaměstnání. Nikdy se neoženil. Žil sám. Nechodil do kostela, nevolil, odmítal platit daně, nejedl maso, nepil víno, nikdy neokusil tabák a ačkoliv to byl člověk přírodní, neužíval návnadu ani pušku. Ralph Waldo Emerson. Byl to doslova ten nejnevinnější, nejbezděčnější a naprosto odzbrojující sobec, s jakým jsem měl štěstí se na tomto světě potkat. Nathaniel Hawthorne. Thoreau byl lidmi, s kterými se za svého života potkal, považován za podivína. A přesto se mezi následovníky, šiřitele a uskutečňovatele jeho ideí řadí takové velké osobnosti jako indický národní vůdce Mahatma Gandhi a americký černý aktivista a bojovník za lidská práva Martin Luther King. Je nádherný večer, kdy celé tělo je jediným smyslem a každým pórem vpíjí do sebe slast. S podivnou volností se toulám přírodou sám její část. Jak tak kráčím po kamnitém břehu rybníka, zcela nalehko, bez kabátu, ačkoliv je pod mrakem větrno a také dost chladno, a celkem nic zvláštního mé oko neupoutává, všechny živly jsou mi přívětivě nakloněny. Volské žáby vytrubují příchod noci a poryvy vánku přenášejí přes vodu hlas lelka. Z pocitu niterné příchylnosti k ševelícímu listí olše a topolu se mi bezmála tají dech. A přece má poklidná mysl, jako ta vodní pláň, je jen mírně zčeřená, nerozvířená. Tyto drobné vlnky, které zvedá večerní větřík, mají tak daleko k bouři jako čirá zrcadlivá hladina. Třeba, že se už setmělo, vítr v lese dosud duje a hučí, vlny dosud šplounají a nějací tvorové ukolébávají ostatní svým zpěvem k spánku. Nikdy však není klid úplný. Plachá zvěř neodpočívá. Teprve teď se vydává za kořistí. Liška, tchoř a králík se teď bezbázně brouzdají po polích a lesích. Jsou to strážci přírody, články spojující dny rušného života. Když se vracím domů, zjišťuji, že jsem měl návštěvu, která mi tam nechala své navštívenky, buď kytičku květin, nebo věneček zimostrázu, anebo jméno napsané tužkou na žlutém ořechovém listu či na úlomku dřeva. Ti, co chodí do lesa jen zřídka, seberou obyčejně nějaký kousek lesa, cestou si s ním hrají a posléze jej vědomně nebo bezděčně upustí. Kdo si oloupal vrbový proutek, spletl jej do prstence a položil na můj stůl. Vždycky poznám, jestli mě někdo za mé nepřítomnosti navštívil, buď podle ohnutých větviček či stébel trávy, nebo podle otisků bot. A odhadnu obyčejně i, co to bylo za lidi, jakého pohlaví a věku, podle nějakých nepatrných stop, jež po sobě zanechali, jako je pohozená květina nebo chumáč trávy uškubnuté a odhozené třeba až někde u dráhy půl míle odtud, anebo utkvělý pach z doutníku či dýmky. Obvykle míváme kolem sebe dostatečný prostor. Náš obzor nebývá nikdy tak docela na dosah ruky. Hustý les se netlačí až k samým dveřím, ani rybník, ale vždycky je tu něco jako výběh
důvěrně známé a námi prošlapané místo, jaksi přivlastněné a ohrazené, které jsme vyrvali přírodě. Proč mám vlastně tenhle rozsáhlý okrsek v okruhu několika čtverečních mil nenavštěvovaného lesa pro svou soukromou potřebu, území, které pro mne lidé vyklidili? Můj nejbližší soused je ode mne na míli daleko a odnikud není vidět jediný dům, snad jen z vršků vzdálených půl míle od mého kopce. Mám svůj horizont, obklopený lesy, celý pro sebe. Daleký výhled na dráhu, kde se přibližuje k rybníku na jedné straně a na ohrádku, která lemuje lesní stezku na druhé. Ale povětšinou je místo, kde žiji, tak osamělé, jako někde v prérii. Je to zrovna tak Asie nebo Afrika, jako Nová Anglie. Mám, dalo by se říci, své vlastní slunce a měsíc a hvězdy a docela malý svět úplně pro sebe. V noci kolem mého obydlí nikdy žádný pocestný neprošel, ani nezaklepal na dveře. Až mi bylo, jako bych byl prvním nebo posledním člověkem. Leda na jaře, kdy jsem čas od času přišel někdo z města lovit sumečky, ale lovili popravdě mnohem spíš ve Woldenu svých vlastních povah, na udici jen tomu místo návnady. Brzy však odtáhli, obyčejně s prázdnými košíky, zanechávajíce svět temnotě a mě. A černé nitro noci nebylo nikdy znesvěceno blízkostí lidského stvoření. Domnívám se, že se lidé obecně stále ještě tmy trochu bojí, přestože všechny čarodějnice jsou už pověšeny a křesťanství a svíčky se už dávno ujaly. Člověk, který žije uprostřed přírody a má smysly dosud pohromadě, nemůže propadat nejčernější melancholii. Ještě nezuřila taková bouře, aby zdravému a neskaženému uchu nezněla jako ajolská harfa. Prostého a zmužilého člověka nemůže nic na světě pohnout k lacinému smutku. Dovedu-li se těšit z přízně všech ročních dob, věřím, že mi nic nemůže učinit život břemenem. Mírný deštík, který svlažuje mé boby a nutí mě zůstat dnes doma, není tesklivý či skličující. Naopak, je i pro mne blahodárný. I když mi brání okopávat záhony, svědčí jim mnohem víc než moje okopávání. Nikdy se mi nestýskalo. Ani v nejmenším mě netísnil pocit samoty, než jednou, a to bylo několik týdnů poté, co jsem se uchýlil do lesů, kdy jsem byl asi hodinu na pochybách, zda k šťastnému, zdravému životu je nezbytně nutné mít stále na blízku lidské bytosti. Být sám nebylo nic příjemného. Ale zároveň jsem si byl vědom jisté vyšinutosti ve svém duševním rozpoložení a přitom jako bych předvídal, že se zase seberu. A opravdu. Za mírného deštíku, kdy jsem byl zabrán v tyto úvahy, jsem z čista jasna pocítil tak líbezné a blahodárné společenství v přírodě, v každé pleskající kapce a v každém zvuku a hnutí kolem svého domu, jakési neskonalé, nevysvětlitelné přátelství, zaplavující mě náhle jako povětří, že se mi pomyslné přednosti lidského společenství zdály bezvýznamné a už jsem na ně od té chvíle ani nepomyslil. Lidé mi často říkají, snad se vám v té samotě přece jen někdy zastesklo a zachtělo se vám být lidem trochu blíž, obzvlášť ve dnech, kdy pršelo a sněžilo nebo v noci. Bývám v pokušení takhle jim odpovídat. Celá tahle země, kterou obýváme, je jenom tečkou v prostoru. Co myslíte, jak daleko od sebe bydlí dva nejvzdálenější obyvatelé támhleté hvězdy, jejíž průměr nedokáží naše přístroje ani odhadnout? Proč by se mi mělo stýskat? Není naše planeta součástí Mléčné dráhy? To, nač se mě ptáte, není podle mne otázka právě nejdůležitější. Jaký je to vlastně prostor, který odděluje člověka od jeho bližních a činí ho osamělým? Poznal jsem, že ať se naše nohy sebe víc nachodí, dvě duše k sobě o mnoho nepřiblíží.
Nejblíž čeho vlastně chceme přebývat? Zajisté nem na blízku příliš mnoha lidem, blízko nádraží, pošty, hospody, modlitebny, školy, kupeckého krámu, blízko tak vznešených míst, jako je Beacon Hill nebo Five Points, kde se to hemží lidskou spodinou. Ale blízko věčného zdroje našich životů, z něhož, jak nás veškerá naše zkušenost poučila, život vyvěrá, tak jako vrba roste u vody a svými kořeny k ní směřuje. Volba bude různá podle odlišných lidských povah, ale moudrý člověk si právě tady začne kopat svůj sklep. Jsme předmětem pokusu, který mě nemálo zajímá. Nemůžeme se za těchto okolností aspoň na chvilku obejít bez společnosti svých klevetných patronů, sami si něco vymyslet, co by nás povzbudilo? A Konfucius má pravdu, když říká, ctnost nezůstává opuštěným sirotkem, nutně potřebuje sousedy. V procesu myšlení se můžeme ocitnout mimo sebe, ve smyslu nikoli chorobném. Vědomým rozumovým úsilím se můžeme od všeho vzdálit, stát stranou všeho jednání a jeho důsledků, nechat všechno dobré i zlé kolem sebe plynout jako prudký proud. Znám sám sebe pouze jako lidskou bytost, jako, dalo by se říci, jeviště myšlenek a citů a jsem schopen vnímat jistou dvojdomost, která mi dovoluje hledět na sebe se stejným odstupem jako na kohokoliv jiného. Při své sebeintenzivnější zkušenosti jsem si vědom stále přítomné kritické části svého já, která vlastně není mou nedílnou částí, ale divákem, který nezdílí žádnou zkušenost a přece ji zaznamenává. A já jim nejsem o nic víc, než jste jim vy. Když je hra života, a může to být tragédie, u konce, divák jde svou cestou. Myslím, že mému zdraví docela svědčí, když zůstávám většinu času sám. Být ve společnosti i skvělých lidí brzy unaví a rozptyluje. Miluji samotu. Ještě jsem se nesetkal s druhem, který by byl tak družný, jako je samota. Jsme většinou opuštěnější, když vyjdeme mezi lidi, než když zůstaneme ve svém soukromí. Člověk myslící nebo pracující je vždycky sám, ať je kdekoliv. Samota se neměří mílemi prostoru, který dělí člověka od jeho bližních. Skutečně pilný student v některém z přelidněných úlů Harvardovy Cambridgeské univerzity je právě tak osamělý jako derviš na poušti. Rolník může celý den pracovat sám na poli nebo v lese, orat či rubat dříví a po nikom se mu nezasteskne, protože má co dělat. Ale když přijde večer domů, nemůže vysedávat ve světnici sám, odkázán jen na své myšlenky. Žene ho to tam, kde by viděl nějaké jiné tváře a kde by pookřál a odškodnil se, jak si myslí, za svou celodenní samotu. Proto se také diví, jak může student dřepět celou noc a větší část dne sám doma, aniž by se nudil a propadal z plínu. Ale nedovede si představit, že student i mezi 4 stěnami stále pracuje na svém poli a seká dříví ve svém lese jako farmář ve svém. A stejně jako on zatouží po oddechu a společnosti, i když v jiné, hutnější podobě. Společnost většinou za moc nestojí. Setkáváme se příliš nakrátko, takže ani nemáme čas najít v sobě navzájem nějaké nové hodnoty. 3krát denně se setkáváme při jídle a jeden druhému dáváme znovu ochutnat kus toho starého plesnivého sýra, který zosobňujeme. Museli jsme se ustanovit na jistých pravidlech chování, zvaných etiketa a zdvořilost, aby tento náš častý styk byl vůbec snesitelný a nemuselo dojít k otevřené válce. Stýkáme se na poště, na různých dýcháncích a každý večer v kruhu rodinném žijeme v příliš velkém houfu, navzájem si překážíme, klopítáme jeden přes druhého a tak podle mého mínění ztrácíme k sobě úctu. Všem významným a upřímným setkáním by jistě neublížilo, kdyby jich bylo méně.
Povšimněme si děvčat v továrně. Nejsou nikdy sama a snad ani ve snech ne. Bylo by lépe, kdyby na 1 čtvereční míli nepřipadl víc než jeden obyvatel, tak jako tady, kde žijí. Cena člověka nespočívá v jeho kůži. Nemusíme se ho proto dotýkat. Ve svém domku mám o společnost bohatě postaráno, obzvlášť ráno, kdy ke mně nikdo nepáchne. Dovolte mi několik příměrů, které snad někomu ozřejmí představu, jak na tom jsem. Nejsem o nic osamělejší než potápka na rybníce, která se tak chraplavě řehotá, nebo Walden sám. Jakou společnost, prosím pěkně, má tohle opuštěné jezírko? A přece v blankitné modři jeho vod nevidím žádné modré ďábly, jak se u nás říká melancholii, ale spíš modré anděly. Slunce je osamělé, pokud není silně zamlženo, kdy se někdy zdá, že jsou slunce 2, ale to jedno je falešné. Bůh je osamělý, ale ďábel ten zdaleka ne. Ten má nepřeberně druhů, neboť sám je zástupem. Nejsem o nic opuštěnější než samojediná divizna, nebo pampeliška na louce, nebo list bobu, nebo šťavel, nebo ovát, nebo čmelák. Nejsem o nic osamělejší než říčka Millbrook, nebo větrná korouhvička, nebo severka, nebo jižní vítr, nebo dubnový liák, nebo lednová obleva, nebo první pavouk v novém domě. Měl jsem ve svém domku 3 židle. 1 pro samotu, 2 pro přátelství, 3 pro společnost. Když přišli návštěvníci ve větším a nečekaném počtu, byla pro ně dohromady jen ta 3. židle. Ale oni se obyčejně uskrovnili a jen postávali. Žasli byste, kolik velkých mužů a žen se stěsná do takového malého domku. Míval jsem najednou 25 či 30 duší i s těly pod svou střechou. A přece jsme se často loučili, aniž nám přišlo na mysl, že jsme si navzájem byli příliš na blízku. Mnohé naše budovy, jak veřejné, tak soukromé, se všemi téměř nespočetnými místnostmi, se svými obrovskými halami a sklepy zásobenými vínem a jinou mírovou výzbrojí, mi připadají přehnaně rozměrné pro své obyvatele. Jsou tak prostorné a velkolepé, že v nich lidé vypadají spíš jako hmyz, který je zamořil. Vždycky mě překvapí, když Harold před nějakým palácem, jako je hotel Tremont nebo Astor nebo Concordský Middlesex, slavnostně zatroubí a já místo všech tamních obyvatel spatřím jen směšnou myš, jak se vyplíží na nádvoří a rychle zase vklouzne do nejbližší díry v dláždění. Člověk pro své myšlenky potřebuje jistý prostor, aby mohli vyplout hezky uspořádaně a dodržet kurz nebo i více kurzů, než dorazí do přístavu. Náboj vaší myšlenky musí překonat boční i zpětný náraz a ustálit svůj konečný směr, než zasáhne ucho naslouchajícího. Jinak druhým uchem zase z hlavy vyletí. Také naše věty potřebují prostor, aby se mohly rozvinout a odmlky, aby seřadili svůj sled. Jednotlivci, stejně jako národy, musí mít mezi sebou přiměřeně široké a přirozené hranice, dokonce i značně neutrální území. Býval to jedinečný požitek, když jsem se svým společníkem mohl rozmlouvat přes rybník. V mém domě jsme byli tak blízko sebe, že jsme se ani nemohli zaposlouchat, co druhý říká. Nedokázali jsme mluvit tak tiše, abychom se navzájem slyšeli. Je to jako když do klidné vody hodíte najednou 2 kameny tak blízko sebe, že se kruhy, jež rozvlní, překrývají. Jestliže jsme ovšem jen řečniví tlachalové, pak si můžeme dovolit stát těsně u sebe, skoro se dotýkat a dýchat si přímo do obličeje. Ale když promlouváme zdrženlivě a rozmyslně, chceme být od sebe dál, tak aby se veškeré živočišné teplo a vlhkost mohly vypařit. Jestliže zatoužíme důvěrně se zblížit s tím, co je v každém z nás, a přitom tak hluboko či vysoko, že to nelze oslovit, pak musíme nejen zmlknout, ale obvykle být tělesně tak daleko od sebe, abychom hlas toho druhého pokud možno vlastně ani neslyšeli.
Kdo jiný to dnes ráno k mému srubu nepřichází, než vpravdě homérský či paflagonský muž, jistý Kanaďan, dřevorubec a fošnař, který dokáže prodlabat za den i 50 fošen a který si včera večer pochutnal na svišti, kterého mu chytil jeho pes. Stěží byste našli prostšího a přirozenějšího chlapíka. Neřest a choroby, které tak ponurými barvami zatemňují náš svět, jako by vůbec nebral na vědomí. Bylo mu kolem 28 a přibližně před 12 roky odešel z Kanady a z otcovského domu za prací do států. Vydělat si tu nějaké peníze, za které by si posléze snad ve své rodné zemi koupil farmu. Byl uhněten z hodně hrubého těsta. Postava sporá, poněkud těžkopádná, i když s jistým stepilým půvabem. Silná osmahlá šíje, tmavé chundelaté vlasy a matné ospalé modré oči, v kterých to občas přece jen zajiskřilo. Do ničeho se nehnal. Stačilo mu, když si vydělal na holé živobytí. Zajímal mě, protože byl tak tichý a samotářský a přitom tak šťastný. Z očí mu přímo tryskala dobrá nálada a spokojenost a ničím neskalený humor. Někdy jsem se za ním začal podívat do lesa, jak rubá stromy, a vždycky mě vítal s nevýslovně radostným smíchem a zdravil mě v kanadské francouzštině, ačkoliv stejně dobře mluvil anglicky. Když jsem došel až k němu, nechal práce, s téměř neskrývaným pobavením si lehl vedle právě poražené sosny, sloupl si kousek vnitřní kůry, smotal jej do kuličky a začal žvíkat, nepřestávaje se přitom pochechtávat a povídat. Byla v něm taková neskrotná animální živelnost, že se někdy s řehotem vrhl na zem a válel se po ní, směje se všemu, co ho zrovna napadlo a rozdívilo. Rozvinul se v něm člověk povídce animální. Svou fyzickou odolností a nenáročností byl spřízněn se sosnou a skálou. Jednou jsem se ho zeptal, jestli někdy po celodenní dřině není večer unaven. A on mi s upřímným a vážným výrazem odpověděl, věřte mi to nebo ne, ale v životě jsem nepoznal, co je to únava. Avšak rozumová, a to, čemu se říká duchovní bytost, v něm dřímala jako v malém dítěti. Dostalo se mu jen oné neškodné a neúčinné výuky, jakou uplatňují katoličtí kněží na domorodcích, která žáka nikdy nevede k tomu, aby dosáhl jistého stupně poznání, nýbrž jen jistého stupně víry a úcty, a dítě nevychovává v dospělého člověka, ale tak, aby zůstalo dítětem. Když ho příroda stvořila, dala mu do vínku silné tělo a spokojenou mysl a podepřela ho ze všech stran úctou a důvěrou, takže se mohl dožít 70 jako dítě. Byl tak nelíčeně, tak přirozeně pokorný, můžeme-li nazývat pokorným někoho, kdo si na nic nedělá nároky, že pokora u něho nebyla žádná povšimnutelná vlastnost. Ba sám o ní neměl ani ponětí. Moudřejší lidi mu připadali jako polobozy. Když jste mu řekli, že někdo takový má přijít, dával všelijak najevo, že bytost tak vznešená nemůže od něho nic očekávat. Že si sama se vším odpovědně poradí a jeho ať nechá na pokoji v jeho ústraní. Jak živ neslyšel projev chvály. V obzvláštní úctě choval spisovatele a kazatele. Jejich výkony pokládal za hotové zázraky. Doslechl jsem se, že se ho jistý význačný vzdělanec a reformátor zeptal, zda by si nepřál, aby se svět změnil. Tázaný ovšem netušil, že se touhle otázkou předtím vůbec někdo zabýval. A tak se udiveně uchechtl a odvětil, ne, takhle mi to celkem za to vyhovuje. Filozofa by to možná ponouklo probrat s ním některé úvahy. Na cizího člověka dělal dojem, že nemá o ničem ani ponětí. A přece jsem byl někdy na váhách, zda je tak vědoucí jako Shakespeare, anebo nevědomý prostáček jako dítě, zda v něm mám tušit jemného básnického ducha, nebo tupce. Jeho jedinými knihami byl kalendář a aritmetika, v které se úctyhodně vyznal. Kalendář mu byl jakýmsi naučným slovníkem, který podle jeho mínění obsahoval souhrn lidského vědění, jímž vlastně do jisté míry je.
Rád jsem se ho vyptával na jeho názory o různých současných reformách. A on je vždycky dovedl posoudit z naprosto jednoznačného praktického hlediska. Jednoho zimního dne jsem se ho zeptal, jestli je stále se sebou spokojen. Přál jsem si totiž, aby si ve svém nitru našel něco, co by mu nahradilo kněze, podnítit v něm jakýsi vyšší existenční motiv. Spokojen, zvolal. Někoho uspokojí jedna věc, někoho zase jiná. Hleďte, takový, co má všeho dost, je třeba úplně spokojený, když může od rána do večera dřepět zády ke krbu a s pupkem u stolu. Sákryš. A přece jsem ho nikdy sebeobratnějšími nápověďmi nedokázal přimět k duchovnímu nazírání na věci. Nechápal nic vyššího než jejich prostou užitečnost a něco takového umí snad ocenit i pouhé zvíře. A tohle vlastně platí prakticky o většině lidí. Byl dokladem toho, že se v nejnižších vrstvách života najdou mimořádně nadaní jedinci, byť trvale opomíjení a zaostalí, kteří mají vždycky na věci svůj názor anebo nepředstírají, že vůbec nějaký mají, kteří jsou tak bezední, jako je údajně i waldenský rybník, i když mohou být zatemnění a zanešení kalem. Některé osobité rysy mých návštěvníků stojí, myslím, za zmínku. Děvčata, chlapci a mladé ženy se zřejmě v lese obvykle cítili dobře. Rozhlíželi se po rýbnici a květeně a čas jim tu příjemně ubíhal. Obchodníci, ba i farmáři přemýšleli jen o tom, jak jsem tu sám a čím se zabývám a jak daleko jsem se mohl od toho či onoho odpoutat. A třeba, že tvrdili, že se občas rádi na zdař Bůh potulují v lese, bylo zřejmé, že si v tom moc nelibují. Neposední všudybylové, kteří celý čas nedělají nic jiného, než že schánějí živobytí nebo se je snaží zachovat. Duchovní, kteří promlouvali o Bohu, jako by na tento námět měli výsadní právo a kteří nesnášeli jakýkoliv odlišný názor. Lékaři, advokáti, všetečné hospodyňky, které se hrabaly v mé kredenci a posteli, když jsem nebyl doma, jak jinak se mohla paní X dovědět, že moje prostěradla nejsou tak čistá jako její. Mladí mužové, kteří přestali být mladí a usoudili, že je bezpečnější kráčet po vyšlapané cestičce uznávaných profesí. Ti všichni shodně říkali, že v mém postavení se nic tak prospěšného nedá udělat. Jenže v tom je právě háček. Staří, neduživí, ustrašení jakéhokoliv věku či pohlaví mysleli především na nemoc, nešťastnou náhodu a na smrt. Jim se zdál život plný nebezpečí. Ale kde je nějaké nebezpečí, když na ně nemyslíte? A domnívali se, že prozíravý člověk si pečlivě vybere nejbezpečnější místo, kde doktor B je na zavolání i hned po ruce. Jim byla obec v pravém slova smyslu pospolitost, společenství sdružené k vzájemné obraně. A patrně by si ani netroufli jít na borůvky bez příruční lékárničky. Zkrátka a dobře, dokud je člověk živ, stále mu hrozí nebezpečí, že může umřít, ačkoliv je nutno doznat, že poměrně menší nebezpečí hrozí tomu, kdo už je bez tak živá mrtvola. Člověk přestojí tolik nebezpečí, kolik jich riskuje. Měl jsem víc návštěv, které člověka potěší, než tam těch. Přicházeli děti sbírat lesní plody, železničáři si v neděli ráno vyšli na procházku v čistých košilích, rybáři a lovci, básníci a filozofové, zkrátka všichni poctiví poutníci, kteří se vydali do lesa užít si trochu svobody a doslova nechali městečko za zády. Ladislav Mrkvička nám z knihy amerického prozaika a filozofa Henryho Davida Thoreaua Walden a neb život v lesích, kterou pro rozhlas upravil a natočil režisér Josef Červinka, bude číst zase v pondělí od 9 hodin.